Tak, krásný dobrý večer všem, kteří dnes přišli na představení knížky Miliny Bartlové Ženy, které nechtěly mlčet. Všechny vás tady vítám jménem nadace Rózy Lucemburkové. Já se jmenuji Kristýna Andělová, jsem historička ze Ústavu soudobých dějin a budu tímto večerem provázet, respektive ho moderovat. Ještě bych chtěla upozornit všechny, že tahle akce probíhá za zpřísněných hygienických podmínek, tedy všichni, kdo sedíte v publiku, prosím, mějte nasazený respirátor, my tedy s Milenou a s těmi, kteří tady budou mluvit, tak ho nebudeme mít, takhle jsme se dohodli. Všichni, kteří přišli, se prokázali očkováním nebo jiným dokumentem o své bezpečnosti, takže doufejme, že jsme v relativně bezpečném prostředí. A než začneme tuhle debatu, tak bych ještě chtěla předat úvodní slovo paní doktorce Joaně Gvjazdické, která je ředitelka Pražské kanceláře nadace Rózy Lucemburkové. Hezký večer, vážené hostky a vážení hosté. Chtěla bych vás co nejsrdečněji přivítat na prezentaci této výjimečné knihy od Mileny Bartlové. V této utlé knižce najdeme nečekane širokou perspektivu, která nám připomíná již zapomenuté fakta a historické okamžiky. Tedy vše, co tvořilo minulou dobu a determinovalo také ženské životy. Perspektiva a pohled, za kterého Milena Bartlová píše, nám vrací to, čemu se současná historie zpravidla vychyba. Ženy jsou v dějinách často neviditelné nebo z dějin mizí úplně. Osudy žen jsou v dějinách diskrétně likvidovány nebo zamlčovány jako něco, co není až tak důležité. Kniha Mileny Bartlové pomáhá tento přístup měnit a naznačuje jiný směr, kterým je také možná se vydat. Jsem velmi ráda, že se mohla nadace Rózy Lucemburkové podílet na vydání této knihy a přeji vám hezký dnešní večer a inspirativní podzemní čtení nové knihy Mileny Bartlové. Já mnohokrát děkuji paní ředitelce nadaci Rózy Lucemburk a vám všem, ale především, ještě než začneme ten připravený program, jsem chtěla zvláště přivítat vás všechny, ale zvláště přivítat tady v prvních dvou řadách několik lidí, kteří patří k nejbližším rodinným přátelům těch osob, o kterých ta kniha pojednává, především manžele Gregorovi, kteří byli nejbližšími přáteli mojí matky, o které tam v té knize je hodně psáno, a stejně jako kdyby se byla dožila toho věku, co oni bylo by za necelý měsíc 90 let. Tak to jsem jenom chtěla na úvod a jsem moc vděčná, že jste přišli. Tak, děkuju za představení, vítáme vás tady, děkujeme, že jste přišli. Já ještě několik technických poznámek, než začneme. Akce se nahrává, potom kdyby třeba někdo mluvil, chtěl se zeptat na nějakou otázku, někdo z publika nechtěl být nahrávaný nebo nechtěl být na záznamu, tak prosím řekněte to předem, aby potom to bylo vyřešeno později. Zároveň tedy záznam bude k dispozici později na webových stránkách nadace Rózy Lucemburkové. Tady bude taky knížka ke stažení a vy všichni, kdo jste tady, kdo jste přišli, tak si knížku můžete vzít, což je velmi neobvyklé, velmi příjemné, takže i za to moc děkujeme, jsou tamhle vzadu u dveří. Tak teď už tedy k dnešnímu večeru, k představení knihy, která je, myslím si, že v produkci historické, biografické velmi specifická, velmi výjimečná. Já bych možná úplně stručně představila Milenu Bartlovou, i když asi zrovna tomuhle publiku nemusím, ale přece jenom Milena Bartlová je historička umění, zabývá se kulturou, uměním středověku, metodologií dějin umění, muzeologií, vizuálními studiemi a přednáší na katedře teorie a dějin umění Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze.
Poslední dobou ovšem také tak přesedlává do oboru soudobých dějin, tedy na pole soudobých dějin, což nedávno spečetila svou výbornou a velmi erudovanou knihu o dějinách umění, tedy dějiny dějin umění. Tahle knížka je vlastně taky takovým krokem do 20. století, protože nás provádí opravdu jako spletitými osudy, až téměř pro mě chvílema neuvěřitelnými osudy 20. století. Nastavujeme zrcadlo a asi bych úplně na začátek se zeptala, protože já bych měla hodně otázek, ale Milena je z rodiny, která je veřejně známá, ale právě především asi díky svým mužům, díky vašemu tatínkovi, Zdeňku Mlynářovi a dědečkovi Stanislavu Budínovi, to jsou ty, o kterých se píše nejvíce, a nakonec já sama teda jsem psala disertaci o Zdeňku Mlynářovi, takže se i trochu stydím, když pak čtu tuhle knihu, kolik příběhů mají za sebou ženy, které v těchlech, třeba v té mé disertaci nebo v jiných knihách o těchto mužích jsou vlastně jenom fungují jako pozadí nebo jako jakási kulisa. To, že dneska se vydává takováhle knížka o třech ženách, docela tak nějak koresponduje možná s dnešní kulturou, kdy se hodně zdůrazňují ženské příběhy, ať už v historiografii nebo v jiných humanitních vědách a disciplínách, ale Mileno, pro vás, vy jste vlastně s těmihle příběhy vyrůstala. Od malička pro vás to není určitě něco nového. Jaká byla geneze téhle knížky, kdy poprvé vás napadlo, že by bylo třeba tyhle příběhy zachytit a nějakým způsobem představit tyhle úžasné osudy těch tří žen? Mně to leželo v hlavě už více než dvě desetiletí. Ale ten hlavní motiv, proč jsem měla pocit, že by stálo za to se hlouběji ponořit do rodinné historie, byl život a osud mojí babičky Hany Budínové, která v té knize vystupuje pod svým vlastním jménem Hana. A to proto, že jsem odjakživa tušila, že to musela být poměrně nejenom zajímavá, ale nějakým způsobem významná a důležitá žena, protože takoví lidé, jako třeba A.J. Lim a další, si jí mimořádně vážili. A přitom se o ní nikde člověk nic nedozvěděl. Předpokladem k tomu, že ale vůbec ta kniha mohla vzniknout, je to, že můj dědeček, manžel téhleté Hany Budínové, Stanislav Budín, v roce 1973 napsal svoje vzpomínky, které tehdy nesměly vyjít, vycházely jenom, byly k dispozici v počtu těch slavných 12 opisů, které pořídila tady sedící Saša. A když po roce 1990 jsme získali dojem, že by teda měly vyjít knižně, tak jsme byli dvakrát odmítnuti s tím, že ten osud a to stanovisko, které je v té knize podané, je moc komunistické. Ta kniha mohla vyjít, až mohla. Jaksi situace pro to, aby byla vydána v nakladatelství Torst, byla až v roce 2008. A tohleto taková zdrženlivost vůči tomu, jak vlastně přemýšlet o vlastní rodině, která jako nedá se nic dělat, prostě je to tak, byla velmi propojena s dějinami komunistické strany v této zemi, komunistického hnutí, tak o tom, jak o této rodině přemýšlet, vlastně je věc, která mi leží v hlavě, převaluje se sem tam velmi dlouho a je vlastně hybnou silou toho, proč jsem se začala zajímat o takové věci, jako je historická paměť, metodologie soudobých dějin a podobné věci, ačkoliv mi původně nepříslušely, měla jsem se držet toho svého středověkého umění. A ta doba pozvolna nazrávala, pak se objevili lidé jako kolegyně Hana Rousová, která zjistila, že ta babička Budínová asi opravdu mohla být docela zajímavá a významná a chtěla vědět něco víc, ale ten skutečný podnět, to nastartování, proč jsem se do toho pustila a hlavně proč jsem se pustila do této perspektivy, to znamená ty osudy
podat to ne jako vzpomínky na rodinu, ale jako osudy žen, tak ten podnět byl v tom, že čtyři mladší kamarádky mě před 2 lety přemluvily, že ty historky, které tak vykládám nad pivem a kávou, by stálo za to pořádně sepsat. Ale nebýt toho slavného covidového, té uzávěry, která v mém osobním případě vypadala tak, že jsem prostě v řadu měsíců si povídala jenom se svým kocourem, tak nebýt toho, tak asi bych se nikdy nenašla ten čas, který ta práce vyžadovala. Takže moc se mi líbí, jak jste řekla, že já jsem v těch příbězích vyrůstala. No ono, stejně jako to zlověstné přání, ať žijete v zajímavých časech, tak je trochu zlověstná představa žít v rodině, která má veřejně prezentované příběhy. A jenom ještě úplně na poznámečku pod čarou. Momentálně nejvýznamnějším mužem naší rodiny je můj bratr Vladimír Mlynář. Děkuju. Vy jste zmínila teď, když jste mluvila, že jste se snažila psát o 3 ženách, ne o své rodině, ale nebo také vlastně jako o jejich historických příbězích, ukázat je v kontextu té doby. Přesto, že jste historička, znáte metodologii, víte, jak se drží odstup, tak je, pro mě teda si myslím, že to muselo být strašně náročné, píše to své mamince, o svých 2 babičkách, které vás určitě strašně ovlivnily. Tak a já teda možná tady pro ty, kteří tu knížku třeba ještě nečetli, vy je tam píšete vlastně, když o nich píšete, tak píšete v křestních jménech, to znamená jako o Vlastě, o Chaně a o Ritě. A ještě teda mě ten příběh těch jmen je naprosto fascinující. Tyhle 3 jména, které teda Milena tam používá, já jsem teď zmínila, tak ani jedno z nich vlastně není úplně stabilní, různě se měnily, jiné byly při narození, nebo Vlasta byla, ale byla Millerová, nebyla Mlynářová, že? Takže myslím, že i ten příběh jmen sám o sobě je naprosto fantastický a vyjadřuje tu jako, já nevím, krizi identity, nebo prostě odráží ten politické dějiny ve střední Evropě 20. století. Ale zpátky teda k tomu, co jsem říkala, psala jste o 3 blízkých ženách, zároveň jste se snažila, nebo jste podala výklad, který ukazuje ty ženy nejenom tedy jako ve vašich vzpomínkách, ale jako historické aktérky. Jak se vám tohle psalo, jak jste se vypořádala s tím, že musíte někde překonat právě ten subjektivní pohled, nebo jste ho nepřekonávala a nebyla to pro vás otázka? Byla to mimořádně těžká otázka. V tomto sále je nepochybně, jsou nějací lidé, kteří vědí něco o té metodologii historiografie, o vztahu mezi pamětnictvím a psaním dějin, o takovýchhle věcech. Takže snad asi zejména pro ně. Bylo to pro mě krajně obtížné a byl to jeden z důvodů, který mě celá ta léta zdržoval. Jak si najít tu správnou polohu mezi vzpomínáním, které je vždy emocionální a osobní, a pokusem vyprávět jinak, než se píšou memoáry. Pokusem vyprávět s nějakou mírou ověřování těch skutečností jinde, než v mé paměti nebo ve vzpomínkové knize mého dědečka. Nakonec to rozhodla taková zvláštní kniha, hodně tlustá kniha Ženy o ženách, rozhovoru Barbory Baronové, která vychází ze zázemí dokumentárního filmu a tvrdí, že pracuje dokumentaristickou metodou. Mezitím dokonce filmový festival dokumentárního filmu v Jihlavě už začal udělovat cenu letos za dokumentární literaturu, čili je to zřejmě něco, co nějak jako visí ve vzduchu, tahle ta charakteristika. Neumím to dosledovat někam do zahraničí, jak je to jinde, ale takové to napětí mezi teda vlastní vzpomínkou, nějakými písemnostmi, které tu vzpomínku mohou podepřít, a
způsoby vyprávění, to je snad něco, co doufám, zdá se, aspoň zatím podle prvních ohlasů, by mohlo tomu textu dodávat nějakou takovou jako živost a napětí. Ty písemné materiály jsou velice nejrůznějšího druhu, od obyčejných dopisů, které se víceméně náhodou doma dochovaly, přes tu knihu dědečkových vzpomínek, která sice o Chaně, o jeho manželce a celoživotní partnerce, oni spolu byli od 16 let až do Chaniny smrti. Sice o ní on mluví velmi vlídně, relativně dost, ale ve skutečnosti strašně málo. Takže když jsem se rozhodla, že ty hlavní postavy, hlavní hlas, že budou mít ty tři ženy, tak jsem mohla vycházet z těch jeho vzpomínek, ale samozřejmě jenom částečně. Ale ty dokumenty, které mi pomáhali nějak jako nezůstat jenom na té rovině osobní vzpomínky, měly ještě takový jako velmi zvláštní rozměr, protože v pověstném archivu bezpečnostních složek je nejenom můj 150-stránkový spis, ale je tam spis mojí matky Rity Budínové-Klímové, který má přes 1200 stránek. A takže já jsem měla jako takový ten korektiv těch vzpomínek, jednak běžné archiválie, které se jako standardně dají dohledávat, ale navíc ještě tuhletu velmi prapodivnou rovinu paměti, která pro vás, kdo jste to někdo, pokud se to někdo už zažili si v tom číst, je to opravdu něco strašně zvláštního, protože je to psáno zvláštním jazykem, jsou tam zvláštní myšlenky, ale hlavně to člověku vyvolává vzpomínky, na které není normální si vzpomenout. Není vůbec normální, aby vám někdo podal zápis o tom, o čem se mluvilo u vás doma o Vánocích, když vám bylo 16 let. Jo. Takže ta jako, jak se to říká, široká paleta, široký rejstřík těch historických pramenů, které se mohla použít na nějakou jako podporu své vlastní paměti, byl nezvyklé, skutečně nezvykle vypovídající. A musím říct, že jedno z poznání, které jsem si z té práce odnesla, je, že v tom slavném sporu mezi pamětníky a historiky ti pamětníci právem nejsou považováni za spolehlivé. Moje vlastní paměť mě klamala tak velmi a tak silně a v takovém rozsahu, že mě to až zarazilo. Děkuju. Tohle je, myslím si, že ta knížka tím, jak představuje ty ženy, tak také ale možná trošičku ukazuje váš vztah k ním. I třeba v tom, jaký rozsah jste jim věnovala, protože vlastně Mlynářové je vlastně v té knižce věnováno v porovnání s Chanou a s Ritou spíš menší prostor. Samozřejmě každý, kdo tu knižku potom bude číst, tak je jasné proč, protože potom ty dvě další ženy po sobě také zanechaly mnohem větší pramenou základnu nebo dědictví, řekněme, z kterého jako historici můžeme čerpat. Nicméně je tohle něco, co jste nějak řešila, že Vlasta vlastně tam zůstává, možná i vyzní jako trochu taková oproti té Chaně, nechci říct úzkoprsá, ale tak jako taková strnulá, nepříliš možná sympatická dáma. Jak jste s tímhle nakládala? No, asi v tomto sále je jediná další osoba, která si ještě pamatuje. Takže je to jenom na mě, jenom na mé zodpovědnosti, no ona taková byla. Ale já jsem ji tam schválně chtěla zařadit, i když, a právě jako čtenáři si někdy, ti, kdo už měli možnost to číst, někdy mají pocit, že proč tam teda vůbec je, když to vlastně není tak zajímavé jako ty další dva životy. Ale já jsem velmi záměrně chtěla poukázat na tu šíři těch možných ženských osudů, a protože jak moje matka, tak její matka, tedy ta část té rodiny Budínovy, nepocházela z Čech, neměla tady domácí tradici a byly vlastně od samého
počátku velmi výjimečné, tak já jsem chtěla, aby tam se ukázalo, že v téže rodině je v té druhé části i osud, který naopak si myslím je velmi blízký mnoha a mnoha a mnoha českým osudům, teda jako z té skutečně české tradice. Jo. Čili tohle byl ten hlavní důvod a kromě toho, když jsem začala psát, já jsem začala psát o té Chany, protože ta mě bavila nejvíc, ale ukázalo se, že vlastně je to tam i potřeba, protože ty příběhy se navzájem prolínají a některé věci by se daly jenom obtížně vysvětlovat. Ale ta Vlasta Mlynářová, tedy matka mého otce Zdeňka Mlynáře, pocházela z rodiny českého vlasteneckého vzdělaného měšťanstva a taky jako začínala trochu feministicky ten svůj život, studovala na Minervě, zapsala se na medicínu, takže tam jako jakási paralelnost nebo něco, co se dá srovnávat, tam podle mého názoru bylo. No a pak mi bylo líto tam nedat ty krásné fotky. Děkuju. Teď, když možná už se dostaneme tedy k Chaně, která je podle mě, je to fascinující příběh, který se pohybuje nejenom ve střední Evropě, ale když ho čtete, tak se pohybujete mezi Sovětským svazem, Ukrajinou, Lvovem, tedy nebo polským Lvovem tenkrát, Vídní, Prahou, posledce i tedy americkým exilem, Rumunskem vlastně také, nevím, jestli jsem na něco nezapomněla. Já jsem právě před začátkem téhle diskuze říkala Mileni, že to by vydalo na možná i nějaký jako filmový scénář, nebo že opravdu tenhle příběh by stál za to zpracovat a myslím si, že možná na to čeká na zpracování jak historické, tak ale třeba i literární. Když se podíváme na Chanu jako nejenom jako na ženu, tedy vašeho dědečka Stanislava Budína, ale jako na intelektuálku, vlastně i do jisté míry, která byla politicky aktivní. Proč tak málo víme o Chaně, která byla asi velmi aktivní v tom prvorepublikovém avantgardním modernistickém hnutí, polemizovala s předními teoretiky výtvarného umění nebo i novináři. Jak je možné, že ta Chana takhle vypadla a byla to žena, která, i myslím si, že jako její životní styl nebyl obvyklý pro ženy téhle doby? Ta otázka, jak se to stává, že ženy vypadávají z paměti, i ty, o kterých bychom očekávali, že by tam třeba mohly zůstat, byla jedna z těch metodologických, nechci říkat teoretických, které mě na tom velmi zajímaly a snažila jsem se v těch jednotlivých případech to tam konkrétně vysledovat. Chanin případ byl mnohonásobně komplikovaný, ona ačkoliv se živě účastnila zejména v 30. letech, ale potom ještě zase po válce za druhé republiky toho kulturního života pražského, tak ta její činnost měla několik různých parametrů, které vedly k tomu, že prostě z té paměti vypadla, ale asi tři byly hlavní. Jeden byl ten, že stejně jako mnoho ostatních, kdo byli aktivní v komunistickém hnutí meziválečném, používala pseudonymy. A ona ty své literárně vědné publikace, to své literárně vědné působení se celé odehrávalo pod jménem Marie Bergmanová a v po válce už zase vystupovala jako Hana Budínová. Takže i když ten fakt, že je to tatáž osoba, je na příslušných místech zaznamenán, v takovém tom běžném vnímání snadno se ztratí, že to teda byla jedna osoba. Čili část toho ztracení byla z tohoto důvodu. Druhý důvod byl naprosto konkrétní a velmi specifický. Chana byla od roku 1936 do roku 1939, velmi důležitou členkou Dčka, divadla E.F. Buriana. A když se zachycovaly dějiny toho předválečného Dčka, tak se to stalo v roce 1955,
kdy vznikla tlustá kniha dokumentárních dějin, kde jsou sebrané ty dokumenty tohoto předválečného Dčka, které v tom roce 1955 bylo armádním uměleckým souborem. A v tento moment ona se tam nesměla objevit, protože zaprvé Budínovy byly v té době ve velmi prekérní politické situaci, jak si tak unikli těm procesům kolem Slánského, a zároveň ona byla v těch 30. letech hlavní protagonistkou kontaktu se sovětským avantgardistickým režisérem Vsevolodem Meyerholdem, který byl ovšem v tom roce 55 z těch dějin Dčka zase vymazán a byla tam naopak otištěna rozsáhlá aktuální sebekritika E.F. Buriana, jak se nechal svést k té Meyerholdovštině. Takže ve chvíli, kdy se dávaly dohromady dokumenty, ještě ne dějiny, ale dokumenty o té předválečné činnosti, tak ona už se nesměla objevit v té dokumentaci. No a třetí rozměr byl samozřejmě právě ta univerzální feministická zkušenost, kterou jsem se pokoušela nějakým způsobem doložit v nějakém takovém jako širším obrysu. Ne. Jedna z, myslím si, že velkých témat pro kulturu, v které Hana vyrůstala, bylo židovství, vztah k židovství, tomu východoevropskému, přesto se nějakým způsobem potom v rámci modernistického, tedy sebechápání, snažila té židovské identity, jestli to takhle můžu říct, zříct, a to na, řekněme, jako různých úrovních svého života. Mohla byste tohle trošičku přiblížit, protože mně přijde, že to je strašně zajímavé, není to neobvyklé pro židy ve střední Evropě, ale u té Hany to mělo také různé, řekněme, různá specifika. Oni oba dva Budínovi měli velmi zvláštní pozici v tom, že byli politickými emigranty ze Sovětského svazu, avšak zároveň byli aktivní komunisté. Což je poloha, která poměrně dodnes může třeba vzbouzet úsměv nebo se jevit třeba jako paradox, ale oni to normálně prostě žili a byla to jejich situace. A oni měli ale každý z nich trochu jiný poměr k této věci, a zatímco Stanislav Budín, dědeček, to, co zachytil ve svých pamětech, je taková jako radikální sekularizace, tak babička Hana měla trochu jiný postoj, protože ona vyrostla v sionistické rodině a poměrně dlouhou dobu byla přesvědčená sionistka. A právě z tohoto sionistického prostředí východoevropského, nikoli západoevropského sionismu, ale východoevropského sionismu, vycházelo taky její pojetí toho, čemu teda v té knize říkám feminismus, to jest nějaká představa o tom, že ženy jsou v praktickém životě, ve všem praktickém, ale opravdu všem, nejenom v domácnosti, ale ve všem praktickém, nepostradatelnými členkami společnosti a zařizují vlastně nebo organizují toho praktického života naprostou většinu. Protože v té kultuře východoevropských židů, to znáte zřejmě z různých publikací, tím ideálem muže byl učenec, znalec Tóry, který ale, že jo, učenci byli mužským ideálem i v křesťanské Evropě, ale byli to ti učenci, kteří se v té křesťanské Evropě stranili světa, žili bez rodin, v klášterech a tak dále. Kdežto v té židovské kultuře tomu bylo tak, že ti učenci byli tím ideálem muže, ale byli to muži, kteří byli nuceni žít v rodinách, starat se o děti a tak dále. Starat se o obchod, starat se o obec a tak. A tohle všechno vlastně za ty skutečné mudrce vykonávaly ty ženy. Takže ta kultura východoevropských židů měla tuhle ten specifický zdroj feminismu, který, znovu říkám, byl zcela odlišný od západoevropského sionismu. Tam ti němečtí sionisté, původem z Německa pocházející, ty prostě byli normálně zcela konvenčně přesvědčeni, že
prostě žena musí být podřízená, být domácnosti. Takže ten Chanin přístup ke světu a to, jak si ona sama zařídila život, to se dočtete v té knížce poměrně radikálními zásahy, odmítáním, celoživotním odmítáním vést domácnost, vařit, prát, šít a starat se o děti. Tak a ona to odmítala tak sebevědomně a tak jasně, že se jí to dařilo. Tak tohle všecko vyplývalo z nějakého toho prostě zřejmě zdroje toho východu evropského sionismu a v tom byla teda ona taky zvláštní. Jo. Ale právě ta její zvláštnost mezi členkami komunistické strany meziválečnými byla v tom, že měla doktorát z humanitního oboru, což bylo absolutně jako výjimečné. Pokud se vyskytovaly velmi vzácně ženy s vysokoškolským titulem, tak to byly právničky. A jako Gertruda Sekaninová-Čakrtová nebo Jarmila Potůčková-Tausigová. Takže v tomhle se odlišovala a pak se teda odlišovala právě tímhle s tím nějakým jako jiným zdrojem svého vlastního přesvědčení a zase, pokud si ji pamatujeme, tak víme, že to byla tak silná žena. Byla droboučka, ale byla tak silná a energická, že si právě i tyhle ty podivné toto zvláštní nastavení života jako prosadila. Přesně řečeno, ono není zvláštní v majetných vrstvách. V majetných vrstvách je normální, že má žena hospodyni, chůvu a tak dále, že celý život nemusí vařit, prát, šít, starat se o děti. Ale ona to dokázala i aniž by byla jako vyloženě v tom prostředí majetném. Děkuju. Myslím si, že ještě je tady jedna otázka, vlastně, co se týče Chany. A vy jste zmínila, že ona studovala, že tedy měla vysokoškolský titul. Možná na svou dobu nejenom tedy, že sám žena a vysokoškolský titul ve 20. letech tuším získala. Že? Tak to bylo velmi neobvyklé, stejně tak, ale vaše maminka měla vysokoškolský titul. Tak je to něco, co se v té rodině bralo za asi jako zcela samozřejmé, že ženy a vzdělání, že to i vlastně po té válce, kdy možná, že třeba u některých žen nebo v některých rodinách mohlo dojít k takovému jako konzervativnějšímu obratu. Jak to bylo u vás, jestli si na tohle vzpomínáte? No, jak to bylo po válce, si nevzpomínám, ale to je právě jeden z důvodů, proč jsem tam zařadila i život Vlasty, protože ta představa, že žena má vystudovat gymnázium a potom vysokou školu, ta byla právě i v té její rodině. I na té její straně. A je třeba zdůraznit, že u obou babiček, čili u obou těch žen narozených na samém počátku 20. století, by mohli chtít, co by chtěli, ale kdyby neměli silnou a jednoznačnou podporu svých otců, tak by se jako, nevím, kam by se dostali. U obou je to zcela jednoznačné, že v obou případech ti otcové proto dělali velmi mnoho, aby jejich nejstarší dcery vystudovali vysokou školu. No a to, že moje matka šla autem zcela samozřejmě po té druhé světové válce teda studovat, to už potom se k tomu vztahuje tak nějak samozřejmě. Jo. Ale ta jak jsem to, samozřejmě není to žádné obecné zjištění, jsou to dva lidské osudy jenom, ale v obou shodně teda se ukázala ta naprosto rozhodující role otce, který chce, aby ta dcera vystudovala vysokou školu. A to byla zjevně ta, jaksi ta opora. Díky. Takže otcové v tomto sále, to je inspirace tady. Ještě možná k tomu, co tam zmiňujete v té knižce a co vlastně ukazují všechny tři ženy. A vy jste, mluvili jsme o tom trošku i na začátku, tedy, že vaše rodina je nebo veřejně známá především tedy skrze ty muže, nebo kteří se více objevují v historických pracech a pracích. Zároveň
reprezentují, obzvlášť tedy váš tatínek Zdeněk Mlynář, určitý typ komunismu, respektive takový, nechci říct, stereotypní vývoj komunisty po válce, který přechází do reformního komunisty, pak se dostává do disentu a stále se tedy zachovává nějaké socialistické přesvědčení. To je ten příběh, který známe od vlastně, je to příběh, který je reprezentovaný mnoha aktéry poválečními. Nicméně mám pocit, že právě ty ženy vaše představují trochu jiný typ komunismu. A to mi přijde v tomhle vlastně i v tom, že jste zmínila, že ta Hana byla v 90. letech, třeba o ní to nebyl úplně zájem, protože to byl ten komunismus a teď se úplně jako nevědělo, jak s tím nakládat. Tak co je ten komunismus nebo víra možná v nějakou revoluci, radikální sociální přeměnu, radikální sociální cítění, co vlastně tyhle ženy nesou a svoji činností představujou? Možná už to tady z toho vyplynulo, že jedna z věcí, kterou jsem, nemůžu říct, chtěla ukázat. Ono mi to samo vyvstalo, jak jsem to psala. Ale byla jsem ráda, že mi vyvstalo jakýsi pohled na minulost české kultury, české společnosti, takový úzký úhel pohledu, ale úhel pohledu, který je neuvěřitelně mnohovrstevnatý. Je v něm strašně málo věcí, které bychom očekávali. A je tam velmi mnoho nejrůznějších zápletek, pohybů, které jako nezapadají do nějakých těch zavedených interpretačních rámců, abych to řekla vznešeně. Jo? Nezapadají prostě do toho, jak jsme zvyklí, nebo jak dneska v roce 21 jsme zvyklí o tom slýchat. A to se týká i téhleté otázky, že totiž každá z těch tří žen, všechny tři ty ženy byly nějakou část svého života členkami Komunistické strany Československa, všechny tři z ní byly vyloučeny v různých dobách. A zároveň reprezentují tři velmi různé typy toho, co to znamenalo být členem, v tomto případě členkou té strany. Vlastně nejvíc mě udivilo to, co mi vyšlo z toho přemýšlení a psaní o Vlastě Mlynářové, která podle mého mínění reprezentovala takovou na první pohled zase paradoxní, divnou, ve skutečnosti, kdo v tom je ponořenější, tak ví, že vůbec nečekanou směs nebo kombinaci toho dogmatického stalinského postoje s vlasteneckou tradicí. Českojazyčnou, národoveckou, vlasteneckou tradicí. A ona přitom byla nejvíc ta takzvaná soudružka, která prostě jako zasahovala jiným lidem do života a tak podobně. Hana patřila do té takzvané revoluční bohémy druhé poloviny 20. 30. let, která po válce jaksi tak nějak jako kličkovala v těch nových poměrech a odpadla. Jo? Hana patřila k těm, kteří nezapluli do toho nového stalinského systému, naopak jako byla na samém okraji. A Rita, ta se prostě narodila už do tohohle toho prostředí pro ní a v roce, když jí bylo, řekněme, že jo, když jí bylo kolem těch 20, na počátku 50. let, kdy jako je běžné, že se lidé osamostatňují od své rodiny a někdy jako a velmi často proti ní nějakým způsobem hledají nějaký způsob, jak se osamostatnit konfrontací, tak ona vlastně neměla možnost se osamostatnit konfrontací, protože ti rodiče byli sice komunisté, ale byli pronásledovaní komunisté. Jo? Bylo to pro ní velice obtížné. A tu emancipaci od tohoto prostředí, od toho skutečně komunistického přesvědčení, vlastně realizovala až od konce 70. let a v 80. letech, kdy se velmi přesvědčeně po svém vyloučení z Komunistické strany v roce 1970, v těch 70. a zejména v 80. letech se velmi jaksi přesvědčeně, promyšleně obrátila na
pravý opak, řekněme, svého ekonomického přesvědčení, ale i politického. A pro mě to nejlíp vystihuje ta historka, jak když přijela na krátkou dovolenou ze svého velvyslancování ve Washingtonu a byli jsme na Vysočině, tak se ona rozhlížela okolo, jak jsme jeli tím autem a říkala, tady všude budou golfová hřiště. A my jsme na ní v tom roce 1991 hleděli opravdu. A ona říkala, no tady se nebude vyplácet zemědělství, zaniknou dotace zemědělské, no tak pro ty lidi bude nejlepší, když tam zřídí golfová hřiště. No dneska tam jsou. Děkuju. Nakonec tedy Rita, vaše maminka, možná tohle ještě si dokážu představit, že je asi úplně nejsložitější, protože ten vztah je většinou nejbližší. A na začátku také zmiňujete, že ta kniha není jenom o ženách, intelektuálkách, ale taky představuje, a vy tam zmiňujete, že je to i příběh žen samoživitelek. A to mě docela zaujalo, protože najednou do toho vlastně představení žen, které ukazujete jako intelektuálně naprosto rovnocenné mužům, vnášíte úplně další moment, který je naprosto zásadní pro dějiny žen ve 20. století a moc se s ním nepočítá, když se třeba píšou intelektuální biografie. Tak ještě. Ono, jenom aby to neznělo nevhodně, samoživitelka byla jenom matka moje, jo, ostatní ne. Ano, to je moment, který mě tam zase taky sám od sebe vyvstal při tom výzkumu, a to zejména, když jsem se začala zabývat tím, jak popsat tu existenci Rity Budínové-Klímové, která sice nepodepsala chartu 77, ale byla pronásledována přesně stejným způsobem, jako ti signatáři byli. Čili ona byla ten systém jakoby počítal, jako kdyby, ano. Ale dnešní historik samozřejmě vidí, že ne. Takže když třeba vznikala ta kniha, která se jmenuje Bytová revolta, která se pokusila nějak jako závažným způsobem zhodnotit působení žen v chartě 77 a v jejím okolí, tak prostě tam jako se nevešla. A já jsem pořád, jako nebylo mi úplně jasné, co tam nehraje. A pak jsem si všimla, že v té knize jsou ženy samoživitelky zmíněny v jedné poznámce pod čarou. Dvě. A jinak se tam s tím vůbec vlastně jako nepočítá. Pracuje se tam s tím standardním rodinným modelem a zdůrazňuje se ta péče o děti a péče o domácnost a tohle všecko. Jako a to přijímání těch hostů do té domácnosti, jakožto ta matka s dětmi a tak dále. Jo. A přesně, jak říkáte, Kristýno, ve skutečnosti přece víme, že žen samoživitelek je a bylo značné množství. Jo? Možná se podaří Marku Bendovi zrušit rozvody, ale pokud ne, tak to množství rozvodů a tím pádem počty samoživitelek v české kultuře jsou od první republiky jaksi nejsou ničím výjimečným a v 60., 70., 80. letech už vůbec. Jo? A takže zase já jsem tam trošku jako se s tím snažila, když mi to takhle jako vyvstalo jako téma, tak jsem se s tím trošičku snažila pracovat, ale je to, jak už tak vzpomínkové knihy bývají, spíše podnětem pro další historiky, aby se tomu věnovali pořádně skutečným výzkumem. Děkuju. Ještě teda máme ještě chvíli na diskuzi, potom bychom dali asi slovo vám, teda všem z publika, pokud byste chtěli něco doplnit, zeptat se, ale ještě k Ritě. Jak moc vás ovlivnila Rita jako ekonomka, jako člověk, který s váma vedl debaty o ekonomii. Vy jste si vybrala jinou cestu, ale přece jenom je to výrazná postava, která zase tam popisujete, což mě zaujalo, že v 60. letech ona se začala hodně vnášet do té své teorie americké a britské ekonomii, což tady už se reflektovalo i mezi jinými ekonomii a vůbec poválečnou ekonomii nebo některé teorie sociální, ekonomické z Británie a z Ameriky. Tak jakým způsobem máte pocit, že ona
třeba i v té době v 60. letech viděla něco, co třeba si mohla dovolit, protože právě nemusela publikovat, jako váš tatínek, nemusela pořád vyvažovat, vážit to, co říkala, protože to bylo tedy potom posuzováno politicky, a jak moc třeba mohla víc ponořit do něčeho, co potom, z čeho mohlo vyvstat nějaké strašně zajímavé myšlení. Mně tohle je věc, po které jsem se snažila jít v pramenech, ale bohužel se nedochovaly, prostě nepodařilo se mi objevit, je pravda, že v době epidemické uzávěry, ale nevím, jestli by se mi to podařilo i za běžných poměrů, objevit dostatečné množství pramenů k tomu jejímu ekonomickému myšlení. Nedochovala se její takzvaná kandidátská práce z doby 2 let jejího působení v ekonomickém ústavu, se nedochovaly vůbec žádné materiály, a těch publikací prostě je opravdu strašně málo. Dalo by se udělat, bylo by to takové pěkné téma na malou diplomku nebo na bakalářku, ale ne u mých studentů, samozřejmě na UMPRUM, by bylo skutečně pročíst všech těch 20 ročníků časopisu Politická ekonomie a tam to opravdu jako důkladně porovnat její texty s jinými texty. Ona měla v té československé ekonomii tehdejší doby takovou jako velice maličkou niku, protože se zabývala dějinami ekonomických teorií a ekonomickou teorií kapitalismu, což byla opravdu jako maličká okrajová nika, která ovšem jí umožňovala pohybovat se spolu s několika 4, 5 dalšími lidmi, se pohybovat mimo dosah těch požadavků na praxi, protože ekonomie byla velmi privilegovaná věda, protože se předpokládalo, že ta je tím, co umožní to úžasné fungování toho socialistického hospodářství. A Rita teda tam měla takovouhle jako zvláštní malou pozici a mně se bohužel nepodařilo najít dostatek, řekněme, informačních zdrojů jakéhokoliv typu, abych mohla charakterizovat, do jaké míry byla nějak originální už v těch 60. letech. Řekla bych, že asi ano, z těch několika zpráv, které se jako podařilo najít, to vypadá, že ano, ale nedokážu prostě říct přesně jak. Ale její role byla potom velmi významná v druhé polovině 80. let, kdy se zprvu velmi zdrženlivě, ale poté, co se osvobodila tím, že odešla do důchodu v roce 1987, tak už jako naplno se účastnila těch debat disidentských kruhů a podařilo se mi tam díky mému bratrovi publikovat dokonce neznámý dopis Václava Havla, kterého ona přesvědčovala, že nesmí říkat veřejně on, že má srdce nalevo. A on jí tam vysvětluje, jak to myslí. Že tím myslí takovéto zneklidňování establishmentu, ale že tím Havel určitě nemyslí žádnou levicovou politiku a ekonomii. Tak takový jako drobný detail, ale tam prostě jako ona se, tam asi měla jako nějaký dopad, řekla bych, možná i že jo, jejím nejvýznamnějším historickým činem v tom klasickém pojetí historických činů je to, že přivedla Václava Klause do Laterny Magiky. Určitě Rita Klímová, vy jste zmínila, že nepodepsala chartu 77, ale jistě ji lze považovat, nebo i vás za teda člověka, který pochází z disidentské rodiny. Jaký pro vás ona reprezentovala disent? Co to bylo za disent? Jakými okruhy lidí se přátelila? A vlastně jaké možná zase, když jsme u toho tedy, u těch interpretací, tak co nám vlastně nového může Ritin příběh říct o českém disentu, o těch, kteří nesouhlasili s režimem, ale třeba jinak? No, to je na vás.
odborně to sepsat. No, já myslím právě, že ten její příběh ukazuje právě tu vícevrstevnatost. Tu mnohem dramatičtější, dynamičtější, složitější skladbu toho opozičního prostředí, než jak se to dneska, zejména v tom neodborném, běžném, veřejném nebo školním pohledu jeví, kde se to hodně redukuje na právě jenom na chartu a underground. Tak ta právě v těch odposleších velmi a v jejich zpracování a tak dále, v dalších dokumentech k tomu velmi zřetelně vyvstává prostředí, o kterém se poměrně málo zatím píše a mluví, to jest prostředí lidí, kteří od toho roku 48, od 50. let, 20 let, byli těmi hlavními aktéry v té společnosti. A samozřejmě nezmizeli mávnutím proutku. Samozřejmě tím, že byli vyloučeni ze strany, se nevypařili. Byť by si to bylo tehdejší vedení strany a státu jistě velmi přálo. Ale oni se nevypařili a oni se scházeli, jednali, pracovali, snažili se prostě nějakým způsobem prosazovat své názory a bylo to kvantitativně vlastně prostředí početnější, nežli to prostředí, o kterém se dneska mnohem více mluví. Takže jedna z věcí, kterou bych byla moc ráda, kdyby se ty vzpomínky staly nějakým podnětem právě jako k tomu dalšímu bádání, což vám zrovna vykládat nemusím, protože Kristýna právě nedávno obhájila doktorskou disertaci právě na toto téma, která vyjde knižně, předpokládám. Takže je to jeden z takových, jako já tady říkám podnět, ale už samozřejmě, už to vzniká, už se to přece jenom jaksi začíná rýsovat. Takové, řekněme, plastičtější, vrstevnatější podání toho, co se dělo v tom 20letí mezi lety 69 a 89. Děkuju. Já teda se přiznávám, že i pro mě to byla velká inspirace, jak tam dostat tu ženskou otázku nebo ten ženský prvek. Nakonec těch žen je víc. Věra Šilhánová, Libuše. Poslední ještě otázka, než tedy dáme prostor dotazům z publika. Vy píšete v té knižce, že ženy, které představujete, považujete za feministky, z nějaké definice feminismu, ale tematizovalo se to u vás asi především třeba ve vašich rozhovorech s maminkou nebo v té knihovně s tisíci svazky, kterou tam popisujete, ve které jste vyrůstala, která patřila především Haně? Tematizovalo se to v tom, že moje matka měla literaturu ze Spojených států, aktuální, takže jsme o tom spolu diskutovali, spolu četli, ale ta otázka je samozřejmě mnohem širší. Já jsem schválně, a je to tam vysvětleno proč a jak, jsem nazvala tu perspektivu, z které je ta kniha psána, feministickou, a to jest, zajímá mě otázka, jak se ženy stávaly a jak fungovaly jako samostatné aktérky na veřejnosti. Osobně považuji téma feminismu za téma týkající se veřejného působení žen. Odtud je ten titul té knihy, Ženy, které nechtěly mlčet, se odvozuje od toho slavného biblické věty Ženy, nech na veřejnosti mlčí. A zároveň ale jsem se pokusila nějak prozkoumat nebo promyslet, do jaké míry i oni tři sami žili nějaké verze feminismu, byť tomu tak neříkali. Ta závěrečná kapitola, která tak mi pod rukama taky poměrně docela narostla nečekaně, ta je pro mě vlastně nejosobnějším v určitém smyslu textem té knihy. Já jsem se snažila vůči těm svým
babičkám a matce udržovat distanci, ale ten svůj osobní vklad, nebo to, kde jsem jako nejvíc osobně, je ta poslední kapitola, která pojednává právě o feminismech v moderní české kultuře. Snažím se nějak jako harmonizovat ten popis těch tří až nebo čtyř vln feminismu, jak se mezinárodně popisují s tím, co se dělo u nás, protože jsem přesvědčená, že to nebylo něco odlišného, ale že to bylo totéždění a že jenom jde o to, z jakého úhlu a s jakým aparátem o tom budeme mluvit. A ta kapitola je pro mě osobní především proto, že mám prostě takovou povahu a takovou životní zkušenost, že i když to tak vůbec nemyslím, tak lidi provokuju. A v tomto textu, v té poslední kapitole, jsem si řekla, že ve svých 63 už budu opravdu psát, co si myslím, ať se děje, co se děje. Děkuju. Moc děkuju a předávám slovo komukoli, kdo by měl zájem o komentář, otázku. Tam a Honza Majíček bude. Tak, já teď nevím, jestli mě slyšíte přes tu roušku, nebo jestli mám někam utéct. Dobrý? Metodologie. Vy jste řekla, že když jste se dívala na svoji složku nebo na složky STB, tak jste byla překvapena, jak moc vás zavádí vlastní paměť. Já mám doktorát z orální historie, která se zabývá metodologií právě vzpomínek. A zároveň mám tu zkušenost, že jsem se také dívala na složku svou vlastní a své rodiny, STB, několik tisíc stran. A překvapilo mne, jak mnoho tam schází, ale zároveň, jak jsou moje dojmy a vzpomínky akurátní. My jsme jako orální historici, generace přede mnou, ve státech udělali takový experiment. Bylo velké posezení kongresu emancipace a hned po něm se svalila horda doslova orálních historiků na ty lidi, kteří tam u toho seděli a vyslýchali je, co si z toho pamatují. Každý si pamatoval něco. Pardon, já se omlouvám, že my vám strašně špatně rozumíte, jestli byste si mohla sundat na chvíli. Tak to zkusím takhle. Ano, mnohem lepší. No jasně. Dobře, tak se vrátím zpátky k onému posezení kongresu a orální historii, kde tedy v momentě, kdy se skončilo to posezení, tak skutečně horda, snad asi 120 orálních historiků, všechno to se dalo najít, se svalilo na ty, kteří tam byli a vyptávalo se, co se pamatují a nahrálo se to. Každý si pamatoval něco. Ono je to jako mozaika, jako takový střípky. Dáváte to dohromady, tu historii, jo? Takže to, co vy si pamatujete, je část nezavádějící. Možná tam kousek schází. A nebo možná někdo jiný si pamatuje jiný kousek. Čili myslím, že ta metodologie orální historie se hodí na tohleto. A bohužel se tady neučí, ale kdyby se učila, tak by byla možná pomocná doplnění té historie, kde by se možná našly i ty ženy, nebo i ten disent, který dneska vlastně historikové zavádějí do jedné malé skupiny. A vy máte pravdu, ona byla o hodně větší, mnohem vrstevnější. A ti všichni byli ve stejné situaci, jako byl Havel. Poněvadž Havel tenkrát, Tomáš Havel nebo Tomáš Petřivý na tom byli úplně stejně. Jo? A jednoho si pamatujeme, druhého ne. Metodologie? Já samozřejmě nejsem důkladně vzdělána v metodologii orálních dějin, ale především, pokud jde o vlastní vzpomínky, tak to jako nespadá, že jo, do těch orálních dějin, protože tam není žádný tazatel. A ten tazatel je prostě v tom vždycky důležitý prvek. Ale já chci, samozřejmě souhlasím s tím naprosto, že když máme možnost mít mnoho různých vzpomínek, tak se dohromady skládají do té mozaiky, to s tím souhlasím zcela naprosto. Já jenom teda objasním, jak jsem to myslela, že jsem měla opravdu pocit, že jsou zavádějící moje vlastní vzpomínky. Bylo to tak, že jsem si pamatovala věcně třeba události správně, ale ve špatném pořadí.
A ještě mnohem výraznější taky časový prvek spočíval v tom, že jsem si nějakou silnou okolnost přesně pamatovala, ale měla jsem pocit, že zabrala třeba 3 roky. A ukázalo se, že to bylo 5 měsíců. Jo? Takže takto. A především ta následnost těch událostí, to je, myslím, věc, která může být opravdu zavádějící, pokud bychom neměli možnost to korigovat nějakými jako dalšími zdroji a byli odkázáni jenom na tu jednu vzpomínku. Jo? No, protože ta následnost vlastně potom vede k nějakým kauzálním výkladům a tak dále. Že jo? Dotazy, připomínky. Ano. Mě by zajímalo, co fascinovalo tvoji matku Ritu tolik na neoliberální ekonomii? No, ona k tomu, pokud si teda správně pamatuju, tak ona k tomu obratu profesionálnímu, ekonomickému, došla skutečně vlastním přemýšlením v průběhu asi přibližně 10 let, přibližně mezi lety 1974-84, a to vlastní přemýšlení bylo jaksi doplňováno tím, že měla pravidelný přístup k americkým časopisům. Ne odborným, ale Time, Newsweek, New York Review of Books. Jsme měli pravidelný přísun se zpožděním třeba měsíce, ale to tehdy nevadilo, ale za to pravidelně. A z tohoto zdroje ona brala informace. Nikoli ze svobodné Evropy, nikoli z rudého práva, ale z tohoto zdroje. A na tomto základě v debatách se svými kolegy, ekonomy, vyhozenými a tak dále, ona skutečně v průběhu těch 10 let dospěla k upřímnému přesvědčení, že plánované socialistické hospodářství není možné technicky, a ten hlavní důvod, který uváděla, spočíval v tom, že to si velmi dobře pamatuju, jak mnohokrát jako velice to barvitě líčila, že neexistuje způsob, jak všechny potřebné statistické údaje mít pohromadě a zpracovat je. Čili předpočítači, že? Čili dalo by se namítnout, že to byla úvaha, která byla podmíněna tehdejším stavem digitální technologie, ale prostě bylo to tak. A ona ovšem jako to byla ta kritická fáze, ale ta pozitivní, jako co ano, k čemu se jako přimkne, to bylo mnohem problematičtější. A například, pokud si velmi pamatuju, tak ona prostě Reaganovu ekonomiku zásadně odmítala, protože tvrdila, že to taky nemůže fungovat. Jo? Takže to je tak, jako co já si z toho pamatuju, z těch diskuzí, které jsme vedli při domácích pracech, jsme vedli mnohahodinové diskuze o ekonomii, já teda se svými znalostmi chabými získanými na při dálkovém studiu na Karlově univerzitě. Zase je to ta situace, která to studium celé té doby konsolidace tak strašně stěžuje, nemáme písemné prameny. Jo? Máme, protože tak mnoho toho vlastně se nedopracovalo toho myšlení až k písemnému záznamu, protože k tomu nebyl důvod, nebo dokonce byl strach. Jo? Příliš mnoho toho myšlení zůstávalo ve verbálních diskuzních podobách, plus v takovýchhle vzpomínkách jako útržkovitých, a proto, a tohle je jedna z nich, ale je to obecný problém, že jo, samozřejmě psaní nebo zkoumání historického toho opozičního myšlení té doby, že prostě těch písemných pramenů je tam zvláštní množství.
Děkuju. Tohle je strašně zajímavé, co říkáte. Ono právě u těch žen, myslím si, že jsou potom jako jiné tedy techniky, protože obzvlášť teda dějiny intelektuální historie, prostě dominantními prameny jsou texty, když je nemáte, tak a nemáte už ani třeba toho člověka, s kterým můžete promluvit, tak je to těžké. Vím, že teď se třeba, já jsem si na to vzpomněla při čtení té knížky, když tam zmiňujete tu obrovskou knihovnu, v které jste vyrostla, že je jedna rakouská historička, která popisuje rodinné knihovny, jak prostě tohle mělo vliv, když ze všech knihoven v 50. letech jako veřejných byly ty knihy vyházeny, ale ve spoustě rodinách zůstávaly určité knihy, nebo potom v těch 70. a 80. letech ty časopisy prostě třeba americké, které vlastně, pokud to vím, tak i jakoby skrz vaši maminku se dostávaly k různým lidem, ne třeba jenom z disentu. Tak. Ano, tamhle Marta Holečková. Mě zaujalo, Mileno, v tom tvém povídání ten motiv té revolty, když jsi mluvila o Ritě, že měla vlastně to těžké jak se, a hledala ten svůj způsob, jak se vymezit. Tak bych si dovolila osobně se zeptat, jestli ty jsi měla taky tu potřebu. Protože já musím přiznat, že jak jsem to tím listovala a poslouchala jsem tě, tak jsem se nemohla ubránit určitému pocitu závisti, jako, že člověk vyrůstá obklopen takhle zajímavými a inspirativními lidmi a je tam určitě jako pěstovaná nějaká kultura, prostě přemýšlení a tak dále. Tak jestli vůbec člověk pak má potřebu revoltovat a pokud ano, což předpokládám trochu, tak jakým způsobem, jaká byla ta tvoje jako revolta? Děkuji. Já v té knize o sama o sobě píšu jenom v naprosto nejnutnější minimální míře. Ale samozřejmě mi došlo, když jsem to psala, že moje situace byla velmi podobná v tom, že prostě copak my jsme mohli revoltovat, když by to znamenalo co? Dát se ke komunistické straně, nebo co by to znamenalo, jo? To prostě nebyla možnost revoltovat. Že to vlastně jako nás velmi poznamenávalo, to naše mládí. A já jsem si teda jako vytvořila takovou velmi, velmi osobitou kličku, na kterou teda Marta asi naráží. A to bylo to, že jsem se teda přidala nejdřív k římskokatolické a potom k evangelické českobratrské církvi, čím člověk zůstával v tom opozičním prostředí, ale dostal se na nějakou úplně jinou platformu, než která byla v té rodině tak jako už spíš jako tak přítomná implicitně. Jo? To musím říct, že některou, jako tu hloubku toho angažma v komunistické straně, jak u své matky, tak u své babičky, jsem zjistila až při psaní této knihy. Ono to je takový jako univerzální, no a jinak, to už jsem říkala na začátku, že vyrůstat v zajímavé rodině není jenom skvělé. Tak jestli máme ještě nějaký další dotaz, ano. Já jsem jenom úplně, jestli vás můžu přerušit k tomuhle, já jsem se chtěla zeptat právě, jestli bylo něco, na co jste narazila, co vás překvapilo, co jste vůbec nevěděla, co tam bylo, co najednou pro vás vyvstalo jako úplně nové v té rodině. No, udělala jsem takový ten objev, kvůli kterému mnoho lidí říká, že nechce číst spisy STB, protože jsem zjistila, že druhý manžel mojí mámy, Zdeněk Klíma, byl nejen agent STB, který byl na ní nasazen, ale dokonce rozvědčí generálního štábu celý život. Ideový spolupracovník, který to dělal z nadšení, z přesvědčení a protože tím posiloval své sebevědomí a svůj pocit důležitosti, což se ona naštěstí nikdy nedozvěděla. Ale musím říct, že to, jako když se ptáte na ten velký objev, tak tohle byl ten velký objev. A musím říct, že vlastně jedině díky tomu, že Rita je už od roku, zemřela v roce 1993, čili velmi dávno, čili vlastně jako ty
celá řada těch citů a pocitů zůstává, ale jiné přece jenom se jaksi oslabují. Tak jedně díky tomu jsem to byla schopná udělat, napsat a zjistit. A opravdu začínám, vedlo mě to jednak k tomu, že trochu začínám chápat ty lidi, kteří říkají, že nechtějí do těch spisů opravdu jít, že schválně nechtějí vědět, co tam je. A za druhé to ve mně vyvolalo takovou zvláštní proměnu, že já jsem vždycky celých těch 30 let jsem měla k té naší minulosti rodinné a mojí vlastní takový vztah, že je to pryč, nemysleme na to, nezabývejme se tím, jako nebylo to hezký, ale co už. Ale když jsem si to teď takhle tuhletu jako strašlivou prasárnu přečetla, tak musím říct, že kdyby mi teď přišel pod ruku nějaký estébák nebo nedej bože kapitán Karel Velímský, který tomu celému velel, tomu sledování naší rodiny a všem těmhle akcím, tak asi bych teda jako nedokázala být zdrženlivá. Děkuju. Tam byl dotaz. Děkuju. Mileno, já mám dotaz... Je mě lépe slyšet? Já mám dotaz k té fascinující babičce Chaně, která evidentně si zvolila záměrně velice sekularizovaný přístup k životu, ale mě by zajímalo, možná to v knize je, ale jak jsem ještě neměli jsme šanci přečíst, tak mě by zajímalo, co z toho židovského kulturního dědictví nějak jako probleskovalo k tobě jako vnučce, ono to přece jenom nešlo jenom potlačit, takže to by mě zajímalo, tahle rovina, děkuju. No, probleskovalo je správné slovo, protože v mém dětství v 60. letech se nebylo zvykem o tom vůbec mluvit. Že jo? Se o té minulosti nemluvilo ani u lidí, kteří prošli jako mnohem drastičtějšími okolnostmi než moje rodina, která strávila válku v exilu v New Yorku. Takže to byla takové skutečně probleskování, které jsme potom někdy koncem 70. let, tak asi, že jo, jsme začínali nějak jako stopovat zpátky a židovská náboženská obec pražská tehdy přijímala i jaksi lidi, kteří brali židovství kulturně, nikoli nábožensky. Ale já jsem na rozdíl tady od Evy nebo od mojí matky do toho prostě jako se nevrhla a to vlastně z důvodu, měla jsem k tomu úplně jednoznačný důvod. Já jsem tehdy vyloženě hledala nějaký náboženský svět a to, co jsem se dozvěděla o židovství, bylo jednoznačně takové, že ženy jsou vyloučeny. A to byl pro mě jako jasný moment, kdy jsem řekla ne a obracela jsem se k jiným náboženským tradicím. No. Já jsem tehdy četla, co to bylo, ty knihy rabína Federa, co tehdy byly v češtině vydaný a tam jsem prostě jako zjistila, je to tak jasný, tak to není pro mě. Ještě nějaký dotazy? Už asi bychom měli. Nemůžu říct, že vás zveme na víno, protože z důvodu, abychom nesundávali respirátory, jsme museli zrušit občerstvení. Přesto snad můžeme ještě pohovořit v kuloárech. Ale jestli ještě nějaká jasně formulovaná otázka, tak jsem s ní. Babička měla ten pseudonym, tedy to bylo její dívčí jméno, ne, to nebylo. Ten pseudonym babička Chana, pod kterým vystupovala, to nebylo dívčí jméno. To je na tom právě to absurdní, že mluvíš o tom, že to židovství tam nebylo, ale zvolí si takový jméno, který jí neodvedlo k české společnosti, neukazovalo na nic jako, nevyvádělo jí to do neutrálu rozhodně. Děkuju a já jenom možná k těm jménům, to je strašně zajímavý, jestli třeba skrz to ještě byste mohla něco říct. Pseudonym Marie Bergmanová ji vyvádí do německé společnosti. A meziválečná česko-německá společnost, to bylo to, k čemu ona mnohem větší tendenci měla. Ona vystudovala vysokou školu a ten doktorát měla z německé univerzity, nikoli z české. A měla nepochybně takhle. Jo, čili tolik k tomu, že to nebylo
Dneska se to nezná neutrální. V meziválečné Praze lidí, kteří mluvili s trošku špatným přízvukem, jako ona až do smrti měla lehonce slyšitelný přízvuk v češtině, ale v meziválečné době bylo v Praze takových lidí prostě spousta. Jo? Ta německá kultura byla mnohem přítomnější, speciálně teda v Praze, že jo, než my jsme zvyklí. Čili já myslím, že ona se obracela k tomuhle, že to jméno. Ale co se týče těch jmen, tak to je vlastně... To je jedna ze takhle. Jakmile se pustíte do vzpomínání na vlastní rodinu, tak zjistíte, že prostě jsou některé věci, na které už se nikdy nedovíte. Prostě už nikdo si to už nepamatuje, písemnosti nejsou, není jak se to dovědět. A to je to, tato otázka například je ta, jak dědeček a babička přišli na tyto své pseudonymy. Jo? Kde Bencion Bať přišel na pseudonym Stanislav Budín? On měl těch pseudonymů asi 6. když psal do Rudého práva do dalšího komunistického tisku. Ale tenhle jeden byl jako nejvíc používaný a ten si potom v roce 1947 nechali na policejním ředitelství potvrdit změnu všech těch jmen celé rodiny. Ale nevím, odkud pochází Marie Bergmanová, nevím, odkud pochází Stanislav Budína, už se to nikdy nedovíme. S těmi jmény to je taková jako vlastně pěkná věc taky, že všechny tři ty ženy měnili všechna jména s výjimkou té Vlasty. Všechna ostatní jména, ať už vlastní jména nebo příjmení, několikrát v životě měnili, a to nejenom tím, že se provdali, ale právě tady touhletou změnou z Baťová na Budínová. A dokonce i ta česká, ta nejčištější babička, ta Vlasta Mlynářová, tak ta si vzala Huberta Millera a přejmenovali se oficiálně z Millerů na Mlynářovi v červnu 1945, když to bylo tak jako módní. Jo. Vidím, že to Kristýně přišlo jako pozoruhodný moment a já jsem tím zdůrazněním toho, je to tam fakt jako zdůrazněno hned v úvodu, chtěla právě zase poukázat na tu mnohovrstevnatost, necelistvost, nejednoznačnost minulosti této země. A i vaše maminka, pardon, už to ukončení, ale se vlastně narodila jako... Tam byla taková velmi složitá klička. Ona měla v rodném listě, který ale neměla, ten původní, tak tam bylo napsáno rumunsky raca, což bylo té s tím ocáskem dole, já se omlouvám, jestli je tu někdo, kdo umí rumunsky, já nevím, jak se tomu správně říká. A to byla zase taková jako divná klička, kterou při jejím narození její rodiče chtěli obejít požadavek rodiny, aby teda dítě neslo nějaké řádné jidiš jméno. A tím, že oni sami byli přesvědčeni, že lidé mají mít jména, která jsou přenositelná z jedné jazykové kultury do druhé. Že to je důležitá věc. Takže i když já jsem se narodila, tak mi dali takové jméno, které nemá háčky a čárky a které je snadno přenositelné do jiných jazykových kultur, což v roce 1958 nebylo nic samozřejmého. Všichni byli zavření hranicemi, jezdilo se výjimečně ven a žádné velké prolínání kultur se nekonalo, ale ti Budínovi a zejména Chana byli vlastně opravdu jako přesvědčeni o tom, že uzavřít sám sebe do nacionálního obzoru je prostě chyba. Moc děkuju. Děkuju i vám všem za diskuzi. A já když jsem na začátku Milenu Bartlovou představovala, tak jsem taky říkala, tak jsem zmiňovala, že tedy v posledních letech její činnost akademická představuje takový skok do soudobí dějin a když jsem o tom přemýšlela dneska, tak jsem si říkala, jak je to neobvyklé vlastně, že většinou člověk se do něčeho uzavře a už potom z toho nevylézá a obzvlášť u těch historiků je to tak, že tak jako jedou potom na té setrvačnosti a že je velmi neobvyklé, že někdo, kdo svojí specializací nebo zaměřuje se právě třeba na tu dobu středověku nebo i dějin umění takhle vlastně přesedlá
a velmi respektovaně a myslím, že erudovaně, ale když potom jsem si říkala vlastně v kontextu té knihy, vám to asi vůbec nepřijde moc zvláštní, protože nějakou takovou intelektuální šíři asi a zvědavost a zájem a radost z myšlení máte v genech. Takže já té knižce přeju, aby si našla cestu k čtenáři. Díky nadaci Rózy Luxemburkové to bude ještě jednodušší, protože tady ji si můžete vzít, případně potom i tedy volně stáhnout na jejich stránkách. Za to také moc děkujeme. Úplně na závěr bych vás chtěla ještě pozvat na takovou sérii webinářů, která se jmenuje Suché úterý, pořád je taky nadace Rózy Luxemburkové, a kdo by o tyto webináře měl zájem, tak tamhle dozadu položím program, můžete se podívat, bude se týkat o tématu hospodaření s vodou v době klimatické krize. Tak to ještě na závěr. Ještě jednou moc děkuju a přeju všem hezký večer.